mamutný finish, ale na body to dnes nestačilo. Kde jste si utkání prohráli? Myslím si, že utkání se dneska lámalo ve druhé třetině. A kdy jsme zbytečnými fauly hru rozkouskovali, dostali jsme soupeře do hry. A hráči, kteří třeba nehrali oslabení, se tolik nedostali do hry, tím pádem nám tam vytuhli, ale hlavně nás strašně štve ty druh těch faulů, protože to jsou útočné fauly, no, možná z nějaké přemíry snahy dohrávání soupeřů, což samozřejmě chceme, ale tady to prostě nebylo v ten správný moment a poslali jsme zbytečně soupeře do přesilovek, i když se jim podařilo střelit jeden gól, ale prostě nám to bralo strašně síly, ale hlavně jsme neměli jsme vůbec tempo a oproti třeba středečnímu zápasu tam nebyly ty správné věci, hlavně v útočné fázi a zbytečně jsme si komplikovali situace, přehrávali je, ale třetí jsme začali dobře a myslím si, že jsme byli lepším týmem, vytvořili jsme si nějaké šance, bohužel nám to tam nepadlo a po prostě individuální chybě inkasujeme branku. Přesto ten závěr nebyl špatný. Měli jste i po celý zápas spoustu vyložených šancí, takže chybí ta koncovka? Jasně, jo, i vlastně v přesilovkách ve druhé třetině jsme si nějaké šance vytvořili. A koncovka, někdy to o štěstíčku, byly tam nějaké tyčky, jo, musíme být agresivnější před tou bránou, chodit si pro doražené kotouče, ale měli jsme vytěžit víc z těch šancí. Přestože jste prohráli, tak ale obětavost v té obraně před brankářem klobouk dolů před klukama. Jo, určitě. Tady tato činnost nás charakterizuje poslední zápasy a bylo to tam i dneska. Říkám, dneska prostě ten zápas ovlivnili zbytečné fauly a individuální chyby. Každopádně já bych chtěl určitě poděkovat fanouškům, nový zvinnou fanoušky, který, i když jich tolik nebylo, tak byli slyšet a hlavně v tom závěru nás podporovali, takže určitě za to jim patří dík. Teď vás čeká nelehký soupeř Opava. Martin říkal, že se proti ním ne moc dobře hraje, tak co očekáváš od toho mini derby s Opavou? Tak Opava se zvedla a vyhrála nějaké poslední zápasy. Myslím si, že posílili kádr, takže už nás nečeká nic jednoduchého kor u nich. Takže my se na to musíme nachystat a hlavně se vrátit té poctivé práci, která nás dobila v těch vítězných zápasech. Jirko, díky.